na dnešní soutěži Mladého zahrádkáře. Je to soutěž územního sdružení Šumperk Jeseník. V Jeseníku se nám bohužel nikdo nepřihlásil, takže jste tady všichni jenom Šumperk a nejbližší okolí. A pro začátek bych dala slovo předsedovi územního sdružení Přiteli Budosovi. No vážení, já vás taky vítám na tomto kole okresní, jak to my tomu říkáme, soutěže Mladý zahrádkář. Ta soutěž, jak jste možná víte, ta probíhá v jednotlivých okresech a potom ti vítězové se dostávají do toho národního kola. Já vám přeji do této soutěže mnoho úspěchu a nebudu to dál zdržovat, předávám znovu slovo paní Sitařové, která vás seznámí s podmínkami této soutěže. Dělili jsme si vás na mladší a starší, protože budete mít každý jiné testy. Jo? V jiné kategorii jiné testy jsou mladších a jiné ve starších. Jeden test, jo? Nebo si vente jeden a pošlete to dál. To stejné budou testy. V těch testových otázkách je vždycky otázka, určitě to všichni znáte, protože ve škole se spoustu věcí udělá formou testu a jsou tam k tomu odpovědi. Ty odpovědi jsou A, B, C, D, čili zaškrtnete, nebo zaškrtnete do kroužku dáte správnou odpověď. Neodpisujte od sousedu, no, protože je to zbytečný. Napíše tam pod to číslo, tam pod to číslo, zapíšete, co tam na tom stole je. Na konci to odevzdáte, jo? My to počítáme, aby vám to bylo.
jalovec, ten máte zemlouky, tady máte ořišek, tady máte dům. Mladší kategorii. Takže já přečtu jméno, přečtu vám vždycky, kolik jste měli bodů jako dohromady, kolik jste měli na poznávací, kolik jste byli na třetím místě. Kdo byli Titi Brudo, 43, 23, 24. A zůstali nám. Takže blahopřeji ti a příští rok, ať tě tady zase vidíme. Kdo pojede do Prahy? Ludov nebo Zábřeh? Zábřeh! Ludov! Tak kdo je pro Ludov? A kdo je pro Zábřeh? Asi ten Zábřeh to vyhraje. Na druhém místě je Ludov, Šárka Kristková, 55. Tak Šárka, gratuluju, No, já ti blahopřeju, šikovná holka, takže příští rok se zase potkáme, doufám. Děkuju. Na prvním místě, no už to určitě ví, tak postane. Měla nám je ta jediná. Jana Bartošová. Na druhém místě je Jana Bartošová. 31. Měla největší počet na poznávačkách, 31 bodů. Prosíme fotodokumentaci, bude to vyset na stránkách územní sdružení zahrádkářského svazu Šumpert. Můžete se tam všichni podívat na to. Ramborová medaili, Sára Vávrová, Zářek, 52. A jsou tam 23, 29 a 26, 26. A kdo má lepší poznavačku, tak má celkově jako lepší umístění. Kristina Vilaničová, Šumper, 52, 26, 26. Ale ty bych se zúčastnila soutěže a byla tady v Praze. V Kratovech to bylo. Až tentokrát to nevíš, dostanu příště. Doufám, že se uvidíme. Takže teď už jsem to vlastně řekla, že zbývá jedno děvče a jeden chlapec. A na druhém třetím byly dvě holky. Takže druhá je Viktorie Knížátková ze Zářeha. Děkuji. Blahopřeju a příště se uvidíme, doufám. A vítězní Budov, Ondřej Vojtěch, takže gratuluju, viděla jsem, že jste první, jsem kontrola, ty testy, takže ty tady šaky. Takže na Prahy pojedeš, doufám zase, jo? Já pojedu. Jako loni. Malovce, jo. Pojďte, přistal jsem. Těším se s vámi zase příští rok, že se tady opět setkáme, ve zdraví všichni.
těm, kteří se umístili na těch prvních místech, jak mladší žáci, tak starší, tak doufám, že se zúčastní té soutěže v Praze toho národního kola a budou nás tak jako vždycky důstojně reprezentovat. Děkuji vám za účast a nashledanou.